Vítejte u dalšího dílu Investoky. Dneska se podíváme na aktuální situaci na jednotlivých trzích. Hodně lidí se mě teďka ptá, jestli kupovat akcie, když jsou předražené, jestli kupovat zlato po tom, co brutálně vyrostlo, jestli kupovat kryptoměny po tom, co brutálně vyrostly. Dopředu se omlouvám, tohle video bude plný technikálí, který jsme si ještě nevysvětlovali a já je budu vysvětlovat až v té sérii Dříve než začnete investovat, která začíná příštím dílem. Takže sorry, budou tam prostě technikálie, kterým nemusíte úplně rozumět. Tak, prvně se podíváme na akcie. Za mnou běží graf S&P Index, což je vlastně vývoj ceny 500 největších amerických společností, které splňují určité podmínky. A když se na něho podíváme, tak on třeba za posledních 10 roků je na 4-násobné hodnotě. Jo, takže teď se můžeme bavit, není ten trh trošku přepálený? Jo, prostě takový zhodnocení za 10 roků je poměrně jako dost. Když se podíváte tady vlastně, tady ten pád, to je vlastně propsaná koronakrize. Jo? A proč nekupovat akcie dneska? Vemte si, co se dneska v Americe děje. Byly volby, řádí korona, nařizují se lockdowny, jsou tam obrovské protesty. A jak na to reaguje akciový trh? Je na all time high. Jo? V podstatě firmy na tom nebyly nikdy líp než dneska. Jo? Takže z toho hlediska třeba cítím jako určitý risk toho, kam to může spadnout. Protože když něco enormně vystřelí, tak se můžeme ptát, není to bublina? Nemůže to prostě zhučet o 50% dolů? Jo, tady tenhle pád se taky nezná. To je kolem 35-40% jako pádu, jo? A takže jako z hlediska risk versus zisk, kolik vlastně získáme oproti tomu, kolik můžeme ztratit, tak mi dneska nepřijde jako úplně optimální. Proč ano? Proč akcie kupovat? Centrální banka americká tiskne brutální množství peněz, aby stimulovala ten trh. Jo? A ten trh jako takový ten S&P index sice jako je na all time high, ale třeba hodně ho táhne technologický sektor a těch hlavních pět pozic, jako těch největších pozic z těch 500 firm, tak zabírají pět firm, zabírá třeba 23 nebo 25% celého toho indexu, jo. A když se podíváte na ty jiné sektory, tak oni jsou třeba furt spadli, oni jsou furt třeba v mínuse. Jo. Centrální banka tiskne brutální množství peněz a znehodnocují hotovost. To znamená v podstatě, jako když vám výsknou peníze a vy je držíte v hotovosti, které se vám znehodnocují, tak možná je lepší koupit přepálený trh. A vlastně to je to, co oni se snaží aj, jo. Prostě kupujte to, my to nenecháme spadnout. Jo? Tiskneme peníze, půjde to navrch. Takže v podstatě se může stát, že pokud na ty akcie budete čekat, tak oni můžou jít navrch a ten pád může přijít třeba jako nad dnešní hodnoty. Jo? Ten prostě dneska, pokud je to nějakých 3,5 tisíce, tak to může vystřelit na 5 tisíc, spadnout to na 4 tisíce a my už se tam nemusíme podívat. A může to být prostě hrozně dlouhou dobu mimo ten trh. Jo? On se to může stát prostě novým startupem. Pokud si strašně moc lidí dává peníze bokem a zvyknou si, že to třeba většina toho jde do kupování akcí, tak už nemusí fungovat starý vzorce, že kupujeme firmu, když ta návratnost té investice z dividend je třeba 15 roku, tak to už dneska nemusí fungovat. Protože pokud spoustu lidí bude spořit a půjde to do tohoto trhu, tak to je úplně nový standard. Jo? Vy dneska, když investujete přes investiční produkty do akcí, absolutně netušíte, co kupujete. Jo, tam už prostě se trochu vytrácí ta logika toho investování, kupuju akcie proto, abych vydělával na dividendách. Dneska už se prostě spekuluje, myslím si, že to nakoupí prostě víc lidí, že ta cena půjde navrch. A dneska je to spíš velká sázka, jak se zachová centrální banka. Jo? Pokud centrální banka přestane pumpovat ten trh penězma, tak si myslím, že by to mělo rychleji spát dolů. Otázka je, stane se to, nestane se to, stane se to, až oni úplně zhodnotí měnu. Jo? To vlastně nikdo neví. Kdybych měl vstupovat do akciového trhu dneska s nějakou větší jednorázovou investicí, možná bych to rozdělil nebo si počkal. Když se mě někdo zeptá posílat pravidelné částky do akciových trhů, jo, za mě úplně v pohodě. Podíváme se na zlato, zase 50 roků zpětně vývoj ceny. Proč zlato kupovat? Když se podíváte, tak třeba
tady v krizi, nebo po krizi 2009, tak tady to poměrně rychle vystřelo na trojnásobek. Co zlatu prospívá, když se tisknou peníze, když se zachraňuje ekonomika? Jo, když se tolik neinvestuje do akcí, tak se to prostě hrne třeba do zlata jako alternativy, nějaký safe haven asset. Jo, dneska si říkáte, když vidíte tady ten nárůst, zase investovat po exponenciále, jo, to je přece blbost, že jo. Na druhou stranu, jako ten fundament dneska, jako nepřipadá mi, že by ekonomická situace byla dobrá. Přijde mi, že se hodně bude tisknout peněz, nebo respektive už se tiskne. Přijde mi, že už to nemusí jít tolik do akciového trhu a že prostě potom po těch akcích se to hrne i do těch komodit typu zlato, stříbro. Jo, takže za mě fundamentálně zlato úplně v pohodě, klidně na jednorázové investice, klidně i na pravidelky. Jo? Proč naopak zlato ne? Jsme po exponenciále. Jo? Jdete pozdě. Tady byla cena před rokem a tady potom, co to vyrostlo, najednou všichni budou naskakovat, aby jim neujel vlak. Tak, když se podíváme na stříbro, tak proč ho kupovat? Oproti nějakému zlato, jelikož už je na novým all time high, tak už když to řeknu, někdo řekne, má to jako za sebou, tak stříbro je poměrně ještě daleko oproti all time high. Jo, když se podíváme tady v poslední krizi, dejme to ono vystřelo po krizi na pětinásobek a dneska v podstatě jsme někde tady. Jo? Navíc stříbro oproti zlatu je poměrně ten poměr, kolik je peněz ve zlatu, kolik ve stříbru, tak je stříbro dneska podhodnocený. Stříbro si myslím, že má větší možnost na výnos oproti zlatu. Na druhou stranu dejte si pozor na to, při jaké ceně vystupujete. Jo? To stříbro rádo dělá prostě tady takovýhle extrémní exponenciály, jo? Že ta cena jako brutálně vyroste. Navíc je to průmyslový kov. Jo? Stříbro se samozřejmě využívá daleko víc než zlato. Kdybych měl říct, proč stříbro nekupovat, zase jsme po exponenciále. Když se podíváte, co to udělalo tady, tak jako dejte si pozor, kdy kupujete. Většinou lidi prostě do toho vlaku naskakují prostě až po tom, co měli naskočit. Až se roznese prostě, jo, bylo to super, tak potom tam teprve lidi naskakují. Odchádza vlak, Trenčína do Šaštína. Kryptoměny. Toto je vývoj ceny Bitcoinu od roku 2013-2014. A když se podíváte, tak aktuálně útočíme na all time high. Jo? Oproti all time high poslední, který bylo $20,000, tak dneska jsme na 19 tisících. Trh je zase brutálně narostlej. Otázka je, je brutálně narostlej trh, nebo se prostě vytisklo hrozný množství peněz. Jo, když se podíváte, tak rostlo všechno. Jo? Rostlo všechno, všechno je po brutálních exponenciálách. A teď je samozřejmě otázka, jestli budou pokračovat nebo nebudou. K Bitcoinu. Nemáte ho koupený, tak si ho kupte. Chcete investovat větší částku, tak si zvažte, jestli je dobrý vstupovat teďka po tom velkým nárůstu. A pokud jste ho kupovali za $4,000, zvažte, jestli není možná dobrá doba si pár zisků vytáhnout. Pokud jste investovali tisícovku, klidně ho tam nechte. Pokud jste tam dávali 500 000, tak fakt zvažte, jestli není prostě dobrá doba chytnout kousek, prostě nechat ven. Z hlediska čtyřletého cyklu, myslím si, začíná větší trend a ty ceny si myslím, že budou ještě zajímavý. Rozhodně si jako netroufnu hádat, kam by to mělo dojít, ale nějaký technický analýzy říkají třeba $100,000, někdo říká, že to bude na 50, někdo na 80, některé instituce už vydávají, že to bude 300 tisíc, že to zase bude $1,000,000. Uvidíme, každopádně prorážíme all time high, myslím si, že ty bitcoiny, neznamená to, že, pozor jo, zase, neznamená to, že půjdeme rovnou navrch. I při tom býčím trhu, tak v podstatě se dějou klidně 30-40% pády. Jo? Což oproti dnešním 19 tisícům se to klidně může zhoupnout zpátky na 12 tisíc. Jo? To je k Bitcoinu, jenom krátký vyjádření k altcoinům, k alternativním kryptoměnám. Tady v podstatě vidíte 2017, jaký tam byl brutální nějaká bublina, jak to spadlo, jak se to vyvíjí. Já bych to přirovnal k zlatu a stříbru.
Bitcoin naráží na all time high, altcoiny, to, když na to all time high dojdou oproti dnešku, tak si myslím, že má ještě velký prostor. Otázka je, který tam dojdou. Jestli to budou ty starý dřívější, nebo jestli to budou nějaký nově vzniklý. Jo, úplně bych to prostě nebral, že hele, ty altcoiny musí dohnat ten Bitcoin. Je to samozřejmě s vyšším rizikem, přichází větší zhodnocení. Ale samozřejmě, když se Bitcoin vydá cestou směrem dolů, tak to prostě ty altcoiny můžou pěkně odníst. Když se podíváme na nemovitosti, tady je index cen nemovitostí v České republice. Otázka je to přepálený, není to přepálený. Nemovitosti brutálně narostly a můžou být dneska v bublině. Spadnout to může. Kdyby vám řekl, že to 100% spadnout nemůže, tak je to stejná jako blbost, jako kdybych vám řekl, 100% to spadne. Jo? Ono záleží na lokalitách. Na velikosti zadlužení. Jo? Když lidi budou moc zadlužení, může se to promítnout. Když budou zadlužení jenom málo, tak se to promítnout nemusí. Když bude vysoká úmrtnost, může, jo, asi to bude jinak než v Praze a někde na venkově, může prostě ta cena jít dolů vlivem té nabídky. Jo? Prostě vznikne víc domů, který hledají majitele. Ano, je to jenom o tom, ta cena nemovitosti je o tom, kolik lidí to chce prodat a kolik to lidí dneska chce koupit. Jo? Dneska koupit dům, byt, to je šílenost. Někdo zadá inzerát a už mu jde 8 nabídek, prostě, že to chceme koupit. Jo? Neříkám, že to spadne, neříkám, že to půjde navrch. Myslím si, že spoustu nemovitostních fondů vzniklo až po roce 2008. A proto všichni lidi čekají, že to prostě nespadne, protože vidí krásný vývoj, který jenom rostou. Dal bych si na to trošku pozor. Samozřejmě, pokud dlouhodobě rostou 4%, sem tam to spadne o 10-15%, tak ano, oni za 3 roky tu ztrátu zase doženou a jedou zase vesele dál. Jo? Nemovitostní trh si myslím, že není úplně nějaký trh, který by bylo jako dobrý nějak extrémně časovat a čekat ty peníze 5 roků, než začnete investovat. Je dobrý si položit otázku, co nám ten trh trošku přepálilo. Trošku si myslím, že to je to, že pár roků zpátky jste si půjčovali za 1,5% se dalo půjčit a mohli jste si půjčit 90-100%, jo? 100% hypotéku, vy jste nemuseli mít do základu. Co to znamená? Spoustu lidí řeklo, hele, levný hypotéky, pojďme prostě teď a nebo nikdy. Jo? A samozřejmě pokud to takhle brutálně zvýšíte uměle tu poptávku, tak v podstatě ty ceny tím nafouknete. Největší roli v tom, kam ty ceny půjdou, podle mě bude to, jak se bude chovat zase Česká národní banka. Jo? Pokud prostě řeknou, hele, uvolněte to, rozdávejte peníze lidem zadarmo, dejme ty úroky prostě na minimum, tak zase lidi řeknou, hele, tak teďka mám zase okno, jako nakoupit tu nemovitost. Jo, takže v podstatě dneska ten nemovitostní trh je prostě jeden velký otazník a nedá se říct, kam půjde. Když to fundament zatlačí dolů, tak v podstatě oproti tomu ta Česká národní banka to bude tlačit na druhou stranu. Jo? Takže podle toho, jak se zachová Česká národní banka, tak oni tu cenu v podstatě můžou dobře manipulovat, tak podle toho si myslím, že ten trh prostě může jít. Tak, dluhopisy ve zrychleně ne. Dluhopisy, tam je asi jako na snadě si položit otázku, jaký. Korporátní dluhopisy za mě dneska ne. Co si myslím, že je dobrý, tak jsou státní dluhopisy český, který vám garantují, že vyděláte o 0,5% víc, než bude inflace. Jo? Takže touhle cestou, pokud vyloženě prostě nechcete jít do rizika, tak to si myslím, že je cesta, kterou se můžete klidně vydat. Tak, spořicí účty. Jestli jste se podívali dneska, kolik nesou úrok spořicí účty, tak ty, které si myslíte, že dneska dělají 1%, tak se podívejte do obchodních podmínek a dneska dělají klidně 0,1%. Jo? Každopádně, byť inflace vám znehodnotí vaše peníze, tak je dobrý mít peníze na spořicím účtě. Proč? Protože všimněte si třeba na začátku krize, tak jak se říká, že zlato letí proti akciím, tak třeba na začátku, když začíná nějaká krize, tak to není pravda. Jo? Ono padá a padá úplně všechno. A pak je dobrý, když vlastně vy, když padá úplně všechno, máte peníze na spořicím účtě. Za prvé, kdybyste potřebovali vytahovat, tak nevytahujete peníze se ztrátou. A za druhé, pokud máte tam peníze a vidíte prostě, že je propad, tak prostě můžete dobře dokoupit.
Jo? Takže peníze na spořicím účtu rozhodně držte. Držte si likvidní rezervu a držte si je proto, aby když přijde nějaká oportunita na trhu, tak abyste ji mohli využít. Tak když budete řešit něco, kam investovat nebo neinvestovat na základě fundamentu, jestli to má smysl, nemá smysl a podobně, tak je potřeba počítat s jednou věcí. Dneska je na trhu hráč s neomezeným množstvím peněz. Fed, americká centrální banka. Jo? A byť třeba si myslíte, že všechno jde navrch, tak ono to nemusí jít, že jde všechno cena nahoru. Ono to v podstatě může jít do strany, ale jenom prostě hodnota fiat peněz, dolaru, může jít dolů. Jo? Prostě roste všechno. Co to znamená? Znehodnocují se peníze. Jo? Takže to si myslím, že je taky důležitý jako brát v potaz, a když si myslíte, že něco by mělo jít dolů, tak ta centrální banka se lekne, hele, a trhy půjdou prostě dolů, začnou tisknout peníze. Takže vyjde vám fundamentálně strašná zpráva, že v Americe je 16 milionů nezaměstnaných lidí a trhy na to reagují největším týdenním nárůstem za posledních x let. Jo? Takže když zvažujete ty investice, tak prostě dejte si aj pozor, je tam prostě hráč, který to tam prostě nastřílí. Jo? Tak tady tyhle videa o aktuální situaci prostě sem tam budou vycházet. Jsou delší, já tam potřebuji dát to, co se vlastně dneska děje, a omlouvám se, prostě je to plný technických výrazů, který jsme si ještě nevysvětlovali, a teprve si je budeme vysvětlovat, jo. Každopádně, jestli se vám video líbilo, zase budeme rádi za lajky, odběry, dejte si zvoneček zase, ať vám neutečeme. Budeme rádi, pokud se vám to líbilo, když o nás řeknete kamarádu. Prosím. Znova, že? Ano, určitě znova. A budeme taky rádi, když nás nazdílíte. Jo, když řeknete jednomu, dvou, třem kamarádům, že by se na to mohl dívat, protože jediný způsob, jak budeme pokračovat, bude ten, když se na nás lidi budou dívat. Jo? Tak dík a ahoj. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.